fanoušci vždy spekulovali o hlubším významu postav a témat v jejich oblíbených hrách. Tvůrci na tuto jejich hru mnohdy přistoupí a jejich teorie buď potvrdí nebo vyvrátí. Mé jméno je Nerdadam a dneska se společně podíváme na top 10 potvrzených herních fanouškovských teorií. Znáš nějaký podobný případ? Nejlepší komentáře dostanou srdíčko a pozor, video obsahuje spoilery. Ještě než video začne, budu rád, pokud hodíte follow na Instagram Nerdadam, kde se o novém videu dozvíte jako první. Po případě kliknete na tlačítko připojit se a teď už si užijte video. Shepard, Mass Effect 3. O hlavní postavě této hry už pravděpodobně víte mnohé. Je ale dost možné, že netušíte, odkud vlastně Shepard pochází. Většina fanoušků se shodla na tom, že byl narozen a vychován v Kanadě. Tomu napovídá hned několik faktorů. Studio BioWare bylo založeno a sídlí v Kanadě, která je zároveň i domovem herců, kteří Shepparda namlouvají. Další část fanoušků zase tvrdila, že pochází obecně ze Severní Ameriky. Zda se teorie zakládá na pravdě, potvrdili vývojáři až ve třetím díle, kde se samotný prolog odehrává ve Vancouveru. Když v průběhu hry zažijeme románek s členkou party Samantou, Shepard jí řekne, že za pár měsíců budou popíjet drinky zpátky ve Vancouveru. Prostě klasický Kanaďan. Drak Hearthstone. Možná se nejedná o tu nejlepší karetní hru, ale nemůžeme ji upřít hezké propojení Warcraft univerza. Ve hře můžeme najít kartu se jménem Reno Jackson, což je takový druhý Indiana Jones. Věci nabrali spát, když fanoušci začali spekulovat, že je ve skutečnosti drak. Pár opravdu malých náznaků se ve hře vyskytovalo. Na jedné kartě můžeme vidět Rína, jak si čte knihu o dračím jazyce. Dalším a také tím největším náznakem byla karta Renegos, což je drak, který má na rohu nabodnutý klobouk, který Rino nosí. Nesmíme také zapomínat, že mají dost podobná jména. Potvrzení této teorie přišlo až s rozšířením Descent of Dragons, kde se Rino opravdu promění v draka. Občas Blizzard umí i pozitivně překvapit. Ještě než se přesuneme k další herní teorii, podíváme se, kdo z vás by teoreticky využil VPN Surfshark. Tato služba vám umožní změnit si skutečnou polohu vašeho zařízení za novou. Ve zkratce, změní se vám IP adresa a vy tím pádem budete mít přístup k věcem nedostupným ve vaší zemi. To platí samozřejmě jak pro herní platformy, tak i například pro Netflix nebo HBO. Pár kliknutími tak budete mít na dosah ruky nejrůznější filmy a seriály, které v České republice jednoduše nenajdete. Ku příkladu takové Call of Duty Online prý můžete hrát jen v Asii. No se službou Surfshark pro vás tohle rozhodně neplatí. To ale není vše. Vaše připojení bude bezpečné díky šifrování, které zaručí, že nikdo a nikde nebude monitorovat váš pohyb na internetových stránkách. Což se hodí, když často kupujete hry a musíte tak zadávat vaše osobní údaje, které by mohly být zlatým dolem pro hackerské skupiny. Službu VPN Surfshark můžete používat na neomezeně zařízeních a s kódem NERDADAM si jej můžete pořídit se slevou 83% a další 3 měsíce budete mít zdarma. Odkaz na službu máte i v popisu videa. Hračky Super Smash Bros. Jedná se o bojovou hru, kde se proti sobě postaví různé postavy z Nintendo univerza. Velkou otázkou bylo, proč proti sobě tyto postavy vůbec bojují. Ve skutečnosti hra nepotřebovala žádné konkrétní důvody, protože se prostě jednalo o čistě zábavný crossover. Na začátku hry můžeme vidět velkou ruku, která pokládá hračky na stůl a nutí je proti sobě bojovat. Právě to donutilo hráče si myslet, že jsou všechny postavy ve skutečnosti hračkami. A nápověd bylo opravdu mnoho. Generální ředitel Nintendo v časopise Time prozradil, že se opravdu jedná o hračky, které provádí imaginární souboje. Ve firmě se totiž vedly velké debaty o tom, jestli je v pořádku, aby se Mario mlátil s Pikachu, takže našli tohle jednoduché a zároveň i geniální řešení. Jídlo Pokémon Sun and Moon.
Ve hrách Pokémon nám tato přátelská barevná stvoření slouží především pro zápasy. Když se na některé z nich podíváme, vidíme je spíš jako domácí mazlíčky, než jako možnou potravu. Jedna teorie však tvrdí, že lidé kdysi Pokémony jedli. Teorii potvrdila až hra Pokémon Sun and Moon, kde se nachází rybí Pokémon Sharpedo. Jeho záznam v Pokédexu totiž uvádí, že má smutnou a hlavně děsivou minulost. Jeho hřbetní ploutev byla cennou potravou, takže se stal obětí nadměrného rybolovu, což je jasným důkazem toho, že si lidé dávali Pokémony k obědu. Rodina Wolfenstein The New Order. Hlavní postava hry Wolfenstein se dost podobá postavě mariňáka ze hry Doom. Hráči proto měli velké podezření, že právě BJ Blazkowicz a Doomguy jsou příbuzní. Největší narážku na tuto teorii můžeme najít v mobilní hře Wolfenstein RPG. Právě na jejím konci narazíme na bose se jménem Harbinger of Doom, který se až nápadně podobá Cyberdemonovi z Dooma. Když ho porazíme, řekne nám, že se vrátí a bude bojovat s naším potomkem. Můžeme si také všimnout, že jeho useknuté končetiny jsou v Doom verzi nahrazeny robotickými. Následně přišlo oficiální potvrzení od tvůrců, kteří na Twitteru prozradili, že BJ Blazkowicz je dědeček Doomguye. Nejspíš se síla a hypermužství dědí z generace na generaci. Dítě Outlast 2. Druhý díl hororové hry musel čelit nejen cenzuře, ale i dost naštvaným fanouškům. Vadil jim totiž konec hry, který místo vysvětlování a odpovědí přinesl spíše ještě více otázek. Jediné, co tedy hráčům zbývalo, bylo domýšlet si a tvořit teorie, co se na tom konci vlastně sakra stalo. Nejpopulárnější teorie se jmenuje Dítě není skutečné. Skočíme rovnou na konec hry, kde si berete do náručí dítě, které porodila vaše přítelkyně. Ta pronese větu, nic tu není, a následně umírá. Každý si myslel, že mluví o smrti, ale někteří hráči tvrdí, že mluví o tom, že žádné dítě neporodila. Teorie je postavená na tom, že těhotenství bylo psychosomatické, což je skutečný jev, kdy osoba natolik věří tomu, že čeká potomka, že opravdu vykazuje známky gravidity. Náznak je také v DLC pro první díl, kde přesně o tomto těhotenství mluví dokumenty. Vývojáři to pak na Twitteru nepřímo potvrdili. Tělo Silent Hill 2. Ve hře se hlavní hrdina James snaží pochopit, jak mu mohla jeho zesnulá manželka Mary poslat dopis, ve kterém ho zved do města Silent Hill, kde spolu před lety trávili dovolenou. Nakonec se dozvídáme, že to byl James, kdo Mary zabil, protože nedokázal sledovat její zhoršující se stav. Mnozí se tázeli, co se tedy vlastně stalo s Maryným tělem. Fanoušci věřili, že po celou dobu se nacházelo v kufru Jamesova auta. A bylo až děsivé, když jsme se dozvěděli, že je to ve skutečnosti pravda, tedy s jedním menším detailem. Jeden z tvůrců potvrdil, že pokud si dobře pamatuje, tělo Mary nebylo v kufru, ale přímo na zadním sedadle. To vše podporuje skutečnost, že v jednom z konců sjede James Mary autem do jezera. Kapitán Price Call of Duty 4 Modern Warfare. Celá série Call of Duty má několik časových os, které se drží co nejdále od sebe. To však nezabránilo fanouškům věřit, že mezi sebou i přesto mají nějaké propojení. Nejznámější teorie se týkala nejpopulárnější postavy série, kapitána Price. Hráči tvrdili, že kapitán Price z Modern Warfare má něco společného nebo je dokonce ta samá osoba jako Price z prvního Call of Duty. To se odehrávalo ve druhé světové válce a musím uznat, že vypadají skoro jako dvojčata. Následně se k tomu vyjádřil jeden z návrhářů postav pro sérii Call of Duty a potvrdil, že Price z prvního Call of Duty je dědeček Price z Modern Warfare. Je hezké, že někdo šel v dědečkových stopách.
Jack, Far Cry 2. Na některé věci se vyplatí počkat i několik let a že fanoušci série Far Cry si museli počkat hodně dlouho. V prvním díle hrajete za postavu Jacka, který si zvolil špatnou dovolenou na tropickém ostrově a potřeboval se z ní co nejrychleji dostat pryč. Podle fanoušků se však Jack objevuje jako záporák ve druhém díle pod jménem Šakal. V souborech hry jsou totiž Šakalovy textury pojmenovány jako Jack Carver. Zbytek dílu však propojení vůbec nenaznačuje. Na potvrzení této teorie museli hráči čekat neuvěřitelných 13 let. Kreativní ředitel druhého dílu řekl, že Jack a Šakal jsou ta samá osoba. Proč je ve druhém díle jeho osobnost odlišná, je kvůli událostem na ostrově a možná i kvůli drogám. Fanoušci si tak můžou konečně oddychnout. Ještě než budeme pokračovat, nezapomeňte dát odběr a kliknout na zvoneček. Popřípadě si můžete zapnout všechna upozornění, aby vám neuniklo ani jediné video. Vaječní lidé, Rocket League. Od uvedení hry v roce 2015 si můžeme všimnout, že na tribunách kolem hřiště sedí podivné předměty ve tvaru vejce. Každý hráč předpokládal, že se jedná jen o jednoduchý způsob, jak udělat zápasy více atmosférické, aniž by bylo potřeba vykreslovat složité lidské modely. Tohle vysvětlení ale některým opravdu nestačilo, takže se začali domnívat, že je svět Rocket League ovládán pokročilou rasou bytostí ve tvaru vejce. Tvůrci do hry bohužel neschovali více dalších náznaků, co by vejce mohla znamenat, tedy alespoň dokud nezveřejnili obrázek na svých webových stránkách, kde můžeme v celé kráse vidět billboard plný vaječných postav. Docela strašidelné. Tak tohle je pro dnešní epizodu všechno. Znali jste některou z těchto teorií? Znáš nějakou, co byla potvrzena, nebo máte svoji vlastní?